Takže ahoj, já jsem Šlech koně Arena 11 a dneska vás vítám u unboxingu. Bude to unboxing na dvě věci, jedna bude taková malá a druhá větší. A strašně se omlouvám, že nevyšlo dlouho video. Nebyl čas, ani se mi moc do toho nechtělo, neměla jsem nápady. Fakt, prostě se moc omlouvám. Druhá věc, se omlouvám, jestli byste slyšeli nějaký zvuky. Takže za to se strašně taky omlouvám. Takže můžeme jít asi na to. Jo, ještě jedna věc. Strašně vám děkuju za 1000 odběratelů. Já jako nevím, prostě fakt nevím, jako jak se to podařilo, jak jsem toho dosáhla a prostě fakt nevím. Takže teď už jdem fakt na to. Já bych sem začala tou menší věcí a to je tahle sadička pro hříbátka. Je tam teda jabko, hřbílko, kartáč, takový pitíčko, dečka s ohlávkou. Takže já to teda jdu rozbalit. Tohle se mi vždycky stává, já prostě odtrhnu ten papír a prostě vám zbyde tohle. Takže tady jsme si dostali těmhle věcička, takže jabko, to se bude určitě hodit, pitíčko pro hříbátka, taky hrozně roztomilý, hřbílko s kartáčem. Tak, teď jdem na tu dečku. Já jsem u babičky, takže já tady nemám žádný koně. No, ale tohle, taková malinká, cože? Jú. A ohlávka. Ježiš, to je roztomilý. Podívejte na ty malinký věcečky. Tak to je roztomilý. To je fakt roztomilý, ale hrozně. Tak to jsem dostala od Ježíška. Takže děkuju. A teď jdem na tu trochu větší věc. Teď si zkuste zastavit video a schválně napište do komentářů, co to bude. No, ale já už to tady pomalu jako jsem přesunul. A je to adventní kalendář, ano, je to adventní kalendář 2017. Tak, a já jsem strašně zvědavá. Já jsem teda hrozně zvědavá na tu jeskyni s tím malým koníkem. Takže já to jdu rozbalit. No to teď mělo hodně mých kamarádek, to třeba měla to jedna kamarádka a je druhá, ta mi to dneska zrovna ukazovala. Je to pěkný. Mně se hrozně líbí, jak to tady má ty čísílka, prostě to je tak roztomilý. Oni mají hrozně pěkný náměty, ty jako výrobci Šlech. Takže asi jdem od jedničky, takže jednička je tadyhle. Tam je teda koníček. Ježiš, na ne. No ten je boží. Ježiši. To je asi Shetland, se mi zdá. Ale má úplně ty nožičky. Čau. Ježiš, tak to je pěkný. Ty copánky se mi moc líbí. Ne. Ona tady má srdíčko z copánku. Zavostři se. A ona fakt tady má prostě, ježišku, to fakt nevím, jak se bude jmenovat, můžete mi poradit do komentářů, takže fakt pěkný poníček, jako. Takže teď jdem na dvojku, tu jsem viděla někde dole. Tak je veprostřed tady, čokla. Takže kartáč, prostě normální černý kartáč. Já se jako těším na ten kufr, ten vypadá fakt pěkně takhle. Tak snad to bude i v reálu. Měla jsem si vzít nůžky, no to nevadí. Já to zvládnu. Jo. Hurá, mám to.
ještě to z toho dostat. Takže klasický černý kartáč. Takže trojka. Já vždycky do toho koukám a nemůžu to najít. Kde to je? Jedenáctka. Teď si musíte říkat, že jsem asi slepá. Jo, tady to je. Tady to bylo. Takže trojka. Kufříček, kufříček. Máme kufříček. Jo, to nepěkně. Tak to praskneme. Ježiš, tady je to. Podívejte. To má krásnou barvu, jako. Takže můžeme tam hodit jako dva kartáče a hřbílko. A jestli toho druhýho. No to je pěkný. To je fakt pěkná kombinace. Mně se líbí ta vínová vlastně, to je fakt pěkná. Takže čtyřka. Hledáme. A nevidíme. Již, co se... Jo, tady. To bude zase něco malinkýho, ale to vůbec nevadí. Je, to jsou samolepky. Jo, tady je to jejich hříbátko, tady to. A dvě hvězdičky, potom nějaký zvonek, hřbílko, lahvička a ten koníček. Takže to je pětka. Tady dole. O, tak plot, jo, já jsem nevěděl, že tady je plot. Tam je jenom jeden, jo. Ok, tam je jenom jeden. To vůbec nevadí. Jo, já jsem to měla nějak přeblížený, já se říkám, tak já jsem to teď odalila. Takže plů, tak. Takže šestka, ta jedle. Neřešte, že říkám ta jedle, ale tady vidím hřívátko. Je. Na to se asi těším jako nejvíc, nebo nevím. To je pěkný. Taky mi můžete napsat jméno pro hříbě. Ježíšku, vy jste pěkný. Podívejte. Já si myslím teda, že jsou to Shetlandi. Že třeba kávěnka je mini Shetland a tohle je Shetland, jako. Protože ty jsou větší, to vím. Ježíšku, vy jste roztomilý, podívejte. No to je dokonalý. Takže sedmička. Jedenáct. Tady sedmička. Já jsem odevřela omlem dvanáctku málem. O, sedílko. Je to jak otéky sedlo. Ale jenom teda v jiných barvách. To je pěkný, ale zkusíme to na toho koníka. Jo, já si myslím, že to půjde. To i sluší. Teď byla sedmička, osmička tady. Co to bude? Je, uzdečka. Jo, ta je malá. Tak jedno můžeme zkusit koní povědát. Oni jak jsou ty uzdečky nový, ale aj sedla, tak se to hrozně blbě roztahuje. Já se vždycky bojím, že to prostě přelomím. No. Jo, mám to. Tak, sedlo už odpadlo, já jsem to nezapínala. Je pěkný. Sluší ti to, poníčku. Tak, teď. Devítka. Jako je to adventní kalendář, ale já to prostě jsem dostala na Vánoce. Tak to nemá. Plůtek. Ale jako asi by nebylo dobrý, že každý, jako třeba prvního by jsem dala jak v rozbalu prostě jedničku. To by asi nikoho nebavilo. Teď bylo co? Já si myslím, devítka. Dobře. Teďko kulatinová desítka. A po mně má oblíbený číslo. Tady je desítka. Jestyně. Tahle vím, jak se bude jmenovat. To se bude jmenovat Míša.
Michaela. To je hezká, ale... Ona byla, to vím. Nevím, jestli byly stejné barvy, nebo jestli byly jiný. Jo. O, ale tady má vlastně takovou podkovičku na zádech, to je hezký. Takže tohle bude teda Míša, to už mám rozhodnutý. A ty koně, to jsem vůbec nepřemýšlela. Takže teď moje oblíbené číslo. Tam bude hřbílko. Já jsem vždycky zkusím tipnout. Ne, tam bude láhvička. Je. Je. Láhvička. Takhle. To je rastomilý, to je fakt moc pěkný. Tak mám dvě láhvičky, ale jsou jiný. Takže teď dvanáctka. Kde? Jo, kde je? Vy se ale musíte fakt říkat, že jsem úplně slepá. Že by dvanáctku sem nedali? Jo, aha, ona je tady. Je krmelec. Tak tam můžem dát to jablíčko hned. Tak, takhle. Bude tady jabko? Jo, bude asi. Takže zkusíme to dát na ploty. To je hezký, to bude pěkný. To bude moc pěkný. To dám určitě. Nevím, jak budu teďko zvětšovat ten výběh, protože já jsem dostala jako stáj. Jako dřevěnou. Já mám, když tak sem hodím obrázek. Tady třeba, nebo někde. Ale dostala jsem prostě stáj a prostě je to hrozně veliký. Takže to fakt nevím kam dát, ale asi bude u jízdárny. Nevím, fakt vůbec nevím. Takže teď byla 12, 13 tady. Ježiš, tam je papír, já jsem teď zmačkala trochu. Je, tam je ten koník, podkovy, hvězdičky, jabko, srdíčko a kufřík. Pěkný. 14, tady. Ne, to je 24. Jo, tady, to bude plot. Jo. Kolik je tam těch plotů? Ne, tak to je jedno. Ježišmar, já to neumím dát. Se to tam trochu seklo. No, to nevadí, ale já si s tím takhle poradím. Dobrý, takže to byla 14. 15, tady to bude ten pes. Nebo hřbílko. Jabko. Neumím vůbec typovat. No, to nevadí. Tak jabko, můžeme to zase přidat do žlabu. Tak. 16, to taky nevidím. Jo, tady. Tam bude. Je tady jak hřbílko. Tak prostě jsem to neodhala. Kde co je. Jdeš ven? Jo, takže hřbílko. To má teda moc pěknou barvu, zase tu vínovou, tak to je vlastně tohle sladění takový do vínova. Moc hezký, ale. Tak se ho dáme do kufru. Už je tam dva kartáče, dvě hřbílko. Super. Pěkný. Teď jdem na 17. Pes. Ježiš, to je čivava, nebo já se ve psech jako moc nevyznám, ale tohle asi bude čivava, co myslíte? To mi taky můžete napsat jméno, ale to bude asi třeba Verči pes s Lenkou. To by byl celku dobrý nápad. To mi taky můžete napsat jméno, ale tohle by se mohla pojmenovat Bailey. Jestli se vám líbí Bailey, tak tam napište Bailey. A nebo můžete psát něco jiný. Je to vůbec finka? No, to je jedno. Bude to třeba jako kluk.
Takže Bailey asi, můžete jinak napsat, jestli se vám to líbí. Jako já vůbec nevím, kde bude ten černý kůň, protože... Takže teď 18. Dečka. Jež to je hezká. A když se na to šáhnete, tak tam jsou úplně cítit ty čtverečky. To je pěkná, to nevím, koho bude vůbec dečka. Ale možná by se hodila třeba Belle, anebo tomuhle koníkovi, ale jakože Timimu v hnědý verzi. To by taky šlo. Takže to byla 18. 19 tady. Zase se mi to tam seklo trošičku. Olávka! Teď se mi jedna ohlávka malinko rozbila, takže ohlávka. To je růžová. Já to malinko takhle natočím. Super. A teď je 20, mám ponětí. Mě zajímá, kde bude ten kůň jako. Takže 20. Zase plot. To bylo jasný. Takže 21 teďko. Tam jsou obrázky. Tam je pejsek, miska, tři srdíčka, nebo jako tady je malinký čtvrtý, vločky, jabko a kartáč. Takže teď 22. Jo, 22. Jabko zelený. A já jsem myslela, že tam bude jenom jedno. Pomůžem si zubama. Tak jabko zelený, to se taky bude hodit určitě. Už teď 23. Je to mistička. Tu určitě někam ve stáji umístíme. Mistička. To takhle bude pěkně pít, jo. Tam by jsem ale mohla dát teoreticky vodu. A teď 24. Tam bude ten kůň. Takže přiblížíme. Ano, tam je koník. Cože? On má růžový. No to je krásný koník, podívejte. To mi můžete napsat, koho by to mohl být koník a jak by se jmenoval. Amaga. Ale tohle je tak odporný, jak to má růžový. Jo, ale ten je fakt pěkný, jako. Podívejte, jak má tu lisinku. Ten ocas mě zklamal teda. Takže tohle bylo všechno, tímhle videem se nechci vychloubat, já jsem vám to jenom chtěla ukázat, kdyby vyšlo nějaký video, abyste věděli, co, jako abyste nebyli překvapený, že jsem něco dostala a nevěděli, od čeho to mám a tak, tak proto jsem to točila, není to žádný vychloubání, takže snad se vám tohle video líbilo, snad jste si ho užili, můžete mi teda napsat jména koníku, pejska, koho může být ten černý koník a já se s váma loučím, ahoj!